Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 53. 59. 67. 75. 63. 37. 69. 7. 40. 58. 41. 16. 13. 31. 61. 71. 74. 26. 73. A číslo 64. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 3, 4, 6, 7 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.